mít talent. Prosím tě, kdo by si to pomyslel? Herečka. Nemusí vždy stačit. A to je všechno fajfka proti Shakespeareovi. Já mám strach, že mě na tu Amu nevemou. Velké naděje. Co, kdy pak už budeme v Národní? V příběhu ze Zlatého fondu. Má to dítě vůbec talent? Kdyby neměla talent, tak bych ji neučila. Československých televizních filmů. Když člověk něco chce, tak se to vždycky podaří. Hvězda první velikosti. V pondělí v 18.20 na CS Filmu.